Dobrý den, moje jméno je Martin Hruška a já vás vítám u další úlohy laboratoří z fyziky, a sice úlohy magnetické pole. Dnes nás čeká úloha stanovení specifického náboje elektronu, následně se podíváme na ferromagnetickou hysterezi a na závěr samozřejmě oblíbený bonusový úkol nesmí chybět. Takže nyní ke stanovení specifického náboje elektronu. Tak, nejdřív trocha teoretického úvodu. Takže než se přesuneme k aparatuře, co vlastně dnes budeme dělat? Takže budeme mít na aparatuře dvě cívky, takto velké, takzvané Helmholtzovy cívky, kterými, když my necháme běžet proud v tomto směru jakoby do tabule, tak podle pravidla pravé ruky mezi cívkami vznikne magnetické pole o intenzitě B tímto směrem. Když to magnetické pole je dáno dle návodů tímto vztahem, tedy vystupuje v něm permeabilita vákua nebo vzduchu, počet závitů, to je v našem případě 154 té cívky, proud těmi cívkami, ten budeme měřit ampérmetrem a poloměr těch cívek, to je prosím 0,2 metru. Tak, do těch cívek vlastně máme, mezi těmi cívkami máme sféru, ve které je atmosféra argonu a je v ní takzvané elektronové dělo. To dělo nám bude do té sféry vystřelovat vlastně elektrony, které se nám v tom magnetickém poli stočí. My to krásně uvidíme, protože je tam argon a oni ty elektrony kolizemi s plynem, s tím argonem, vlastně emitují záření. Tak, jak funguje takové elektronové dělo? Elektronové dělo, podobně jako elektronka, máme žhavenou katodu, vlastně žhavená to znamená, že do ní jde proud, ten proud je vlastně naše zásoba elektronů. Následně máme mřížku, kdy napětí mezi katodou a mřížkou nastavíme vlastně minus 50 voltů a dále máme anodu, kterou můžeme nastavit mezi 0 až 250 volty. Není podstatné se tímto až tolik zabývat, kdyby vás to zajímalo, můžete se podívat, jak fungují elektronky a další takovéto zařízení. Nicméně my součtem těchto napětí, který nastavujeme na břížce a na anodě, dostaneme urychlovací napětí, kterým urychlujeme ty elektrony. Tedy energie těchto elektronů bude dána jejich elementárním nábojem a naším urychlovacím napětím. Tak, urychlovací napětí počítáme jako součet těchto napětí, přičemž vlastně, kdybychom tady nastavili třeba těch 250 V, tak naše urychlovací napětí katody oproti anodě bude 300 V. Jo? Je to součet vlastně absolutní hodnoty těch čísel. Tak. Tím, že jim dáme tu energii, tak bychom mohli si ze vztahu kinetické energie spočítat, jakou rychlost ty elektrony budou mít, které z toho elektronového děla vyletují. Tak já rovnou tady uvádím ten tvar v mocně, protože se nám bude hodit. K tomu se dostaneme za chvíli. Tak, nyní, když se podíváme zpátky tady k těm cívkám a podíváme se na ty cívky tady s očkem z této strany, tak, že magnetická indukce nám bude směřovat směrem do nákresny, tak vidíme, že dole je naše elektronové dělo smějíš o rychlosti VE, kterou právě získáme z urychlovacího napětí, vyletují elektrony. Na ty elektrony působí takzvaná Lorentzova, nebo někdy uváděno též magnetická síla, která způsobí jejich stáčení. Tak, teďka dobrý pozor. Podle pravidla pravé ruky víme, že zde máme Lorentzovu sílu. Ta je náboj krát rychlost dané částice krát vektorový součin magnetické indukce. V našem případě je to náboj elektronu krát rychlost toho elektronu krát vektorově zase magnetická indukce. Čili ten výsledek je vektorovým součinem. Podle pravidla pravé ruky bychom zjistili, že máme, aha, máme tedy elektron, ten nám vyletuje směrem nahoru,
Nyní se stáčí do nákresny a palec by nám měl ukázat směr. Ovšem, nesmíme zapomenout, že elektron je záporně nabitá částice, tudíž ten nápoj je vlastně záporný. My uvažujeme jenom jeho velikost v těch výpočtech, ale je záporný. Tudíž je to vlastně na druhou stranu. Takže ta síla působí tímto směrem a elektron nám zatočí tímto směrem, když se na to podíváme tady z té strany. Tak, zatočí ho a na zem se elektron pohybuje po kružnici o poloměru R. A když se podíváme, tak z pohybu elektronu po kružnici víme, že dostředivá síla se dá spočítat jako hmotnost elektronu krát dostředivé zrychlení, tedy obecně jako hmotnost krát rychlost na druhou, lomeno poloměrem té kružnice. Pokud dáme do rovnosti tu naší magnetickou sílu, tu Lorentzovu sílu, která se rovná té síle dostředivé, tak získáme vztah, kdy uvažujeme už jenom velikost těch sil, protože směr jsme si řekli. Máme elementární náboj krát rychlost elektronu krát magnetická intenzita magnetického pole, tu my získáme z toho proudu cívkami, se rovná hmotnosti elektronu krát rychlost elektronu na druhou lomeno poloměrem té kružnice. Ten poloměr my získáme, to si ukážeme hned za chvíli. Tak, nyní z tohoto vztahu si rovnou můžeme vyjádřit specifický náboj elektronů, tedy náboj elektronu lomeno hmotnosti elektronu. Ten se rovná tomuto a já tady udělám takový trik pro lepší počítání. To znamená, celý vztah umocním na druhou, dostanu vztah tento a nyní za tu rychlost elektronu dosadím tady z předešlého z rovnice, která nám říká kinetická energie versus urychlovací napětí na elektronu. A získám po dosazení, tady bych dostal 2 EU lomeno ME a vím, že tady najednou mám na pravé straně o jedno E na druhou, teda pardon, o jedno E lomeno ME navíc, to se zkrátí tady s tím na druhou a získám již vztah uvedený v návodech. Tedy, co budeme dělat? My nastavíme urychlovací napětí v součtu, na břížce bude vždycky minus 50, k tomu nastavíme 100, čili v součtu 150, pak nastavíme 125, plus 50 je 175, pak nastavíme 150, na břížce furt máme 50, 200. A pro tyto napětí jako parametry budeme pokaždé regulovat proud cívkami, čímž budeme měřit intenzitu magnetického pole, jež nám bude stáčet ty elektrony. Takže pro urychlení, danou rychlost těch elektronů, která se vypočítá ze 150 V urychlovacího napětí, následně měním alipotem proud v těch hmotnostních cívkách a tudíž měním tu sílu, která nám ty elektrony stáčí. To znamená, zatočím je nejdřív tak, aby měla ta kružnice poloměr 4 cm, zapíšu si hodnotu toho proudu. Následně, aby měla 3 cm, zapíšu si hodnotu proudu. Následně, aby měla ta kružnice 2 cm, zapíšu si hodnotu proudu. Následně, aby měla kružnice 1 cm, zapíšu si to hodnotu proudu. Čili pro každé tohle napětí já získám 1, 2, 3, 4 hodnoty proudu, respektive magnetické indukce, a z nich potom vypočtu do tabulky specifický náboj elektronů. Je možné, že některé hodnoty nezískám, jelikož při vyšších urychlovacích napětích budu potřebovat větší sílu, větší magnetickou intenzitu, větší Lorentzovu sílu, abych dokázal ty elektrony stočit. A je tam limitace, že proud v těch Helmholtzových cívkách nesmí dlouhodobě překročit 3 ampéry, protože by jsme ty cívky mohli spálit. To znamená, ta tabulka nemusí být nutně plná. Tak, následně též se strojím graf, závislost poloměru na proudu samozřejmě, kdy to naše napětí, ty tři hodnoty toho napětí budou parametrem v tom grafu. Získáme vlastně tři křivky. Nyní se nacházíme u samotné aparatury. Takže máme zde naše Helmholtzovy cívky, do kterých za chvíli pustíme proud.
Když si to představíte, toho, co jsme si ukazovali předtím, tak následně se budeme dívat, tak jak jsem to kreslil, jako kdyby jsme se dívali z této strany. To znamená, do cívek půjde proud, který nám mezi cívkami udělá magnetické pole tímto směrem. Můžeme se podívat. Máme zde stejnosměrný zdroj, který napálí Helmholtzovy cívky. A máme zde zapojený ampermetr, kterým zjistíme právě proud v Helmholtzových cívkách. Tak, já nastavím proud například na kolem 1 ampéru. No, můžeme klidně víc rovnou. Třeba 2 ampéry. A vezmeme si tady přípravek a můžeme se kouknout, jak to magnetické pole vypadá. Tak, tady máme matici takových ručiček. Tak, některé si zase trochu neschodují, možná jsou malinko zmagnetizované, ale víceméně většina těch ručiček ukazuje právě tímto směrem. To znamená, proud nám jde tímto směrem, dle pravidla pravé ruky, dostáváme magnetické pole, magnetickou indukci, intenzitu magnetického pole tímto směrem. Tak, vidíme, že kdybychom šli tady na kraj těch cívek, tak rázem vidíte, jak vlastně se obtáčí, jde vlastně takhle kolem těch cívek, že ano, a tady už je vlastně na druhou stranu, kdybychom si představili ty siločáry, jak jdou tímhle s tím směrem vlastně kolem cívek, takhle krásně. Tak, můžeme se na to podívat, jestli uvidíme něco takhle, to asi úplně ne, vidíme vlastně to samé, co předtím. Tak, proud stáhnu a podíváme se na druhou stranu. Tak, tady to nemá smysl až tak důkladně rozebírat, když tady u toho nejste. Nicméně, máme tu stejnosměrný zdroj. Tady zde máme připojenou katodu, kterou žhavíme tadyhle s proudem 2 ampéry 6,3 V. Tak, následně tady máme tímto alipotem, potenciometrem, to už jste si vyzkoušeli v první úloze, nastavujeme mřížkové napětí. To můžeme nastavit rovnou na 50 V, tedy minus 50 V, vlastně, když to podíváme se na druhou stranu, tak to nám měří tento voltmetr, mřížkové napětí. Já ho nastavím tedy na hodnotu nějakých těch minus 50 V. Druhým potenciometrem nastavujeme napětí od 0 až do 300, v našem případě od 0 až do 150 V, a tím to je vlastně naše anodové napětí, kterým budeme elektrony urychlovat. Nyní máme zatemněno a nacházíme se tedy už u samotného měření. Takže na mřížkové napětí máme tedy mezi katodou a mřížkou minus 50 V a na anodě máme anodové napětí 71 V. Čili v součtu máme tedy napětí 121 V a od toho začneme. My to tady trochu urychlíme, aby jsme neměřili tolik bodů. Takže, když se podíváme do trubice, tak vidíme, že z elektronového děla nám už vylétují elektrony, urychlené tím naším urychlovacím napětí, a vlastně ionizují tu atmosféru argonu, čili my je vidíme takhle krásně barevně. Emitují ty ionizovaný argon, vlastně emituje to světlo. Tak, následně já začnu přidávat proud do cívek v tom Helmholtzově uspořádání a tím začnu elektrony stáčet. Tak, zatím se nám od někud odrážejí, tak, výborně. Čili teďka vlastně už zvyšuji proud, to znamená zvyšuji magnetickou indukci tady mezi těma cívkama, to znamená zvyšuji Lorentzovu nebo magnetickou sílu, která působí na elektrony a stáčí je. Tak, nyní jsem tady dosáhl poslední příčky. Tak, vzhledem k tomu, že ty elektrony máme urychlené jenom tím nižším napětím, jenom 120 V, tak oni tím, jak dopadají na tu mřížku toho žebříku teďka, tak zároveň tu mřížku bohužel nabíjí. To znamená, že se hned vlastně odpůzují. To znamená, že já nastavím takhle ten proud, ty jsme se jich dotkli, a ono nám ta kružnice tam moc dlouho nevydrží, protože se bude odpůzovat. Tak, při jednom ampéru jsme na té poslední příčce, to znamená poloměr 5 cm té kružnice. Ještě se můžeme kouknout, kdyby jsme tadyhle s tou trubicí, nemáme ji úplně vycentrovanou, když se kamera podívá ze zhora,
tak vlastně tím, jak natočíme tu trubici, tak můžeme i z té kružnice vlastně elektrony vyosit do takové spirály spíš. Takže já to naladím přesně, aby jsme měli jenom tu kružnici. Nehybalo by se nám to tak, výborně. Takže urychlovací napětí 120 V, jsme na poslední příčce, to znamená poloměr 5 cm při zhruba 0,96 ampéru. Tak, budu proud zvyšovat a dostávám se na další příčku. Takže nyní má ta kružnice poloměr 4 cm a je to při proudu 1,21 ampér. Zase zvyšuji proud. Větší síla, více nám to stáčí ty elektrony. Tak, teď jsem zase na příčce a mám tedy 1,73 ampéru. Pořád stejný urychlovací napětí. Tak, snad se dostaneme na poslední příčku, to budou teda 2 cm poloměr kružnice. Tak, ono se nám to takhle dokonce krásně od té příčky odrazí. Tak, výborně, jsem na příčce. Tak, 2,74 ampéru. Tak, sjedu zpátky na nulu. Tak, a nyní změním urychlovací napětí. Nyní jsme měli 120 V urychlovací napětí, budeme pokračovat na 140, to znamená, že o 20 V tady změním to anodové napětí. Takže zvyšuji na 90. Tak. 90, čili urychlovací napětí 140 V a celý proces opakuji. Takže zase, elektrony jsou trochu rychlejší, to znamená, že potřebuju větší magnetickou sílu, Lorentzovou sílu, abych je stočil na tu stejnou kružnici než v minulém případě. To znamená větší magnetickou indukci, to znamená větší proud v cívkami. Tak, nyní jsem na poslední příčce. Zase příčka se trochu nabíjí, to znamená, že nám to odráží ty elektrony, ale to nevadí. A nyní víte, že minule jsem byl při tom napětí 120 V, mi stačilo 0,96 ampér, nyní jsem 1,08 ampér. Tak, zvyšuji zase proud a dostávám se na další příčku. 4 cm v poloměru, ta kružnice. Zase zvyšuji proud na další příčku. Tak. Zase zvyšuji proud a na poslední příčku. Tak, 2,92 ampér, zase poloměr kružnice už jenom 2 cm. Musíme si samozřejmě dát pozor kvůli limitaci těch cívek, aby jsme nepřekročili proud 3 ampéry v těch cívkách, což znamená, že při vyšších hodnotách urychlovacího napětí, to znamená, že ty elektrony mají větší rychlost, to znamená, že potřebujeme větší sílu, aby jsme je stočili na tu dráhu pod té kružnici, tak nemusíme dosáhnout té nejbližší příčky. To je teda ta kružnice o poloměru 2 cm. Tak, aby jsme měření trochu urychlili, tak nyní jsme se přesunuli k vyšším urychlovacím napětím. To znamená, že máme mřížkové minus 50, anodové 190, to znamená v součtu 240, takže urychlovací napětí 240 a nyní uvidíte. Vidíte, že i paprsek elektronů je mnohem sytější, protože jich tam mnohem víc jsou, mají větší rychlost, více ionizují ten plyn. Tak a nyní i vidíte, že když se dnou té příčky, tak vlastně oni, přestože se ta příčka nabíjí, tak oni mají takovou rychlost, že na ní stejně dopadnou, že mi to tu kružnici nikam nestrhává, ten náboj té příčky. A vidím 1,47 ampéru, vlastně kružnice o poloměru 5 cm. Právě tím, že máme větší urychlovací napětí, tudíž potřebujeme větší indukci magnetického pole, aby jsme vůbec měli větší tu Lorentzovou sílu a ty elektrony dokázaly stočit. Tak 1,86, kružnice v poloměru 4 cm. Zase jedeme dál. Tak a to je asi poslední příčka, kterou se dostaneme, protože už jsme při 2,5 ampéru a kdybych zvyšoval, tak vlastně už budeme na 3 ampérech a vůbec se nemáme šanci dostat na tu nejmenší kružnici. Tak, výborně, zase zeslabíme a můžeme v naší řadě pokračovat. Tak já ještě ukážu ten úplně krajní bod, to znamená, že urychlovací napětí bude 300 V, to znamená, že potřebujeme 250,
anodové napětí a uvidíme vůbec, na kolik příček se dostaneme. Tak. Anodové napětí 200 V, to je nejsitější paprsek, který dosáhneme. Tak a uvidíme. Tak, poslední příčka a vidíme 1,65 A. Zvyšuji. Předposlední 2,02 A. Zkusíme dosáhnout ještě další. Jestli dostaneme a výborně 2,81, už se blížíme těm 3 ampérům a to jsme teda kružnici o poloměru 3 cm. Tak já už to ani nebudu zvyšovat. Tak, snížím. Tak a můžu vypnout i elektronové dělo. Nyní se nacházíme u tedy další uhly, který je ferromagnetická hysterze. Tak, nyní již velmi stručně. Co budeme vlastně měřit? Budeme měřit takzvanou hysterezní křivku ferromagnetika. To nám představuje tohleto magnetikum, které máme vložené vlastně ve dvou cívkách. V tom ferromagnetiku budeme mít vloženou halovou sondu. Halovou sondu, jež nám bude měřit magnetickou indukci. Tak, my budeme pouštět proud do cívek, které nám vytvoří vlastně nějakou intenzitu magnetického pole, kterou budeme následně zaznamenávat pomocí dalšího přístroje, ten si ukážeme v zápětí, ten nám vlastně bude z proudu těmi cívkami nám spočítá intenzitu magnetického pole. Tak, my budeme si zaznamenávat data, takzvanou hysterezní křivku, pro měkké a tvrdé magnetikum, ferromagnetikum, a budeme zaznamenávat tedy indukci magnetického pole v závislosti na intenzitě magnetického pole. A to tím způsobem, že z tohoto bodu začneme zvyšovat proud cívkami až do 1 ampéru a budeme se pohybovat po hysterezní křivce. Co znamená ta hystereze? Že vlastně, když my půjdeme jedním směrem tady nahoru, dostaneme se do nějakého bodu, tak následně půjdeme po zhruba celá 0,1 10 bodů až do 1 ampéru, tak následně půjdeme zpátky, budeme snižovat od 1 ampéru do nuly, půjdeme po této křivce, až se dostaneme k nule, tak pomocí přepínače, schéma z návodů, budeme následně pouštět proud až minus 1 ampér, až se dostaneme do tohoto bodu, proud budeme následně zvyšovat od minus 1 ampéru do nuly, přesouváme se na zde, na tuto hysterezní křivku, jdeme nahoru a nyní zase překlopíme, aby jsme šli do kladných hodnot a dokončíme hysterezní křivku až do tohoto bodu. Ze šířky hysterezní křivky lze následně určit, o jaké magnetikum se jedná. Já vám to nebudu prozrazovat. My zde máme magnetikum modré a stříbrné dle barvy a vy svým vedoucím asistentům do protokolu uvedete dle hysterezní křivky, jestli se jedná o magnetikum tvrdé a nebo měkké. Nyní se nacházíme u měřící aparatury. Takže máme tu magnetikum, které zde máme tedy cívky, kterými bude ze zdroje stejnosměrného procházet proud, který nastavím tímto alipotem. Zde si přečtu, kolik vlastně prochází těmi cívkami toho proudu. Následně zde mám halovou sondu, kterou mám připojenou zde k teslametru, který nám měří magnetickou indukci v tom daném magnetiku, militeslech. Tak. Záznam nám budeme tady číst z přístroje Cobra, ke kterému máme tento teslametr připojený. A tadyhle ten přístroj Cobra nám vlastně hodnoty té magnetické indukce a zároveň hodnoty proudu, z kterých počítáme
intenzitu magnetického pole posílá do měřícího programu, v kterém si zaznamenáváme na ose X intenzitu magnetického pole a magnetickou indukci v magnetiku. Tak, já tady magnetikum připojím. Tak, na začátek je nutné si magnetikum takzvaně odmagnetizovat. To znamená, aby zde jsme měli vlastně nulovou hodnotu, ideálně co nejblíž nule, té magnetické indukci, třeba do 10 mTesla. Tak, jak to budu dělat? Já vidím, že jsem nyní kladnou, takže si přepnu, tak abych vlastně tímto přepínačem můžu volit, tak aniž bych tady musel přepojovat dráty, tak jenom změním polaritu. To znamená, že můžu jít tady s tím proudem do záporu. Tak, trochu ho zvětším, trochu přejedu tu nulu a zpátky, to jsem asi udělal moc. Teď, když to přehodím, a teď jsme si ho zmagnetizovali do záporu, tak já zase pojedu do kladna, malinko, trochu víc, než asi 28 kladných, třeba zpátky k nule. Tak, výborně. Nyní máme magnetikum odmagnetizované. To poznáme, že i ho můžeme jednoduše zvednout. Tak. A nyní spustíme si tady záznam programu. Tak. A budu postupně tedy zvyšovat tady proud. Nesmím, tím alipotem musím jít jenom jedním směrem, právě díky té hysterezi. To znamená, musím se na to dát pozor, takže jdu třeba 0,1 A. Tak, zaznamenám do grafu 0,2 A. Zaznamenám, už nám to v tom grafu kreslí. 0,3, zaznamenám. 0, velmi zhruba to nastavuji. Jde o to jenom, abych měl těch bodů třeba nějak 10, než se dostanu na ten 1 ampér. Tak. Krásně. A už budeme u ampéry. Tak a jdeme zpátky. Tak a kreslíme už tu danou druhou stranu té křivky. Tam se mi vloudil do měření nějaký zub. Asi jsem možná byl rychlejší záznamu dat, než jsem tady se mi ustálila hodnota. Tak. Jedeme po té křivce zpátky do nuly. Tak, 0 ampér. Tak, nyní přepolujeme a pojedeme do minus 1 ampéru. Tak. Tak, minus 0,1 zaznamenáme. Minus 0,2 zaznamenáme. Minus 0,3 zaznamenáme. Minus 0,5 už, trochu jsem to přepísk. Minus 0,6 zaznamenáme. Minus 0,7 zaznamenáme, 0,9, tak a už bude minus 1 ampér asi, tak zaznamenám. Tak, nyní jedu zpátky k nule a kreslím další část té hysterezní křivky. A teď mi ty body trochu ustřelují tamhle, možná, že jsem tadyhle blbě točil. Tak, někdy člověk nesmí být zbrklý a musí počkat, až se mu hodnoty ustálí. Nyní jsme zpátky v nule a už nám chybí jenom dokreslit tu poslední část té křivky. Takže zase přepnu, přepoluji a jdu do 1 ampéru kladných hodnot. Tak, 0,15, 0,30, 0,47, 0,6.
2,7. A teď už jsem to dostal trochu do ruky. 2,8. A ten 1 ampér. Ještě já jsem byl předtím na 95, tak to nepřejedu o moc, ať to nemám nějaký zub. Tak, jsem tam. Tak, výborně. Záznam měření můžu ukončit. Data uložit. A tak, těchto grafů si všímat nemusíme. Tak, nyní tedy, ještě když tady furt mám tu intenzitu dle toho 1 ampéru, tak vidíte, že magnetická je velká, vidíte, že vlastně tady, když se snažím, tak bych to musel zvednout celý. To magnetikum nejde rozpojit, to prosím vás nehraju. Tak, dokonce, i když snížím tady proud zpátky na nulu, tak vidím, že magnetikum mi zůstalo zmagnetizované a stále je trochu těžší ho odendat. Tak, musel bych ho zase odmagnetizovat. I dle toho můžete rozhodnout, jestli se jedná o magnetikum tvrdé, či magnetikum měkké. A co bych to byl za asistenta, kdyby jsem si pro vás nepřipravil nějaký ten bonus po vzoru kolegů. Takže, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat ideálně dvou Ačkou baterii, nějaké pořádně silné neodymové magnety, potom oholený měděný drát, který si ideálně pomocí nějaké trubky natočíme do takovéto krátké cívky. Prosím vás, nic z toho po vás nutně nechci, abyste doma dělali. Pouze bych byl rád, kdybyste to, co vám teďka ten experiment ukážu, tak do protokolu diskutovali jako samostatný odstavec, ideálně před závěrem, jak to funguje. Tak, sestrojíme si takzvaný baterkový vláček. Takže na baterku umístíme magnety, musíme správně, já doufám, že mi to vyjde. Tak. A nyní nám baterka bude pohánět takovýto vláček magnetický. Tak, baterku dáme do cívky a nyní vidíte, někdy to jde líp, někdy hůř, když se nám baterka zasekne, ale vidíte, že se vlastně sama pohybuje tím vláčkem. Můžeme zkusit ještě jednou. To, že se zasekává, prosím vás, jenom kvůli tomu, že nemám ty otáčky přesně u sebe a vlastně se zadrhává o ty magnety. Když se podíváte na internet, zadáte battery train, tak určitě najdete spousta krásných videí. Ale vidíte, že vlastně skoro sama jezdí. Tak, baterka, protože přes ní teče proud, se poměrně zahřívá, zkratový proud. Mohli bychom vyzkoušet, jestli tady máme nějaké třeba vybité baterky. Ty nám tam asi nepojedou. Uvidíme. Zkusíme. No, tak tato už je kaput. Tak, pro velký úspěch. Ještě jednou. Tak, vláček z baterky. Zkusíme, jestli nepojedeme dokola. Možná, kdybychom... Jo, když se dá blíž a není tam ten odpor, tak to jezdí krásně. Tak. To je všechno. Do protokolu odůvodnit, co je to za jev, proč se to vůbec děje, proč taková baterka a pár magnetů nám takhle krásně v cívce může jezdit. Děkuju, to je ode mě vše a přeju pevné zdraví.